pátém místě se umístil level Sušenka Adventures od Lukace 69. Tento level byl vytvořený přímo pro mě a já Lukacovi velmi děkuji, protože ty sušenky byly opravdu velice chutné a velice jsem si je užil. Na čtvrtém místě se umístil level Toxic od Lukeho CZ. Tento level byl docela pěkný, protože jsem tady našel více než dvě barvy, a to sice zelenou a černou. Jinak si myslím, že i tento design se mi dost líbil, protože nebyl aspoň přeplácený a gameplay byl také na dobré úrovni. Takže si myslím, že čtvrté místo je zasloužené. Na třetím místě se umístila největší rakovina tohoto top 5 listu, a sice Triple Gear Robot Geometry Master 3. Musím se přiznat, že tento level mi opravdu vháněl moje vroubky do mého mozku, protože mě tam tak neuvěřitelně štvaly dvě věci. A to sice to byla ta kostka před tou koulí, kdy prostě ty modré orby nedělaly to, co by asi dělat měly, a samotná koule, jo? Takže občas jsem teda docela dost zužil, ale jinak si myslím, že nadizajnovaný to bylo pěkně. Ale mám trošku výhradu ještě ke gameplay, jak jsem říkal předtím. Takže si myslím, že třetí místo je zasloužený. A na druhém místě se umístila mapa Black and White od Storyho CZE 22. Taky jsem tady nenašel více jak dvě barvy, to je zajímavý. Sice tady byly neviditelné portály, ale jsem rád, že aspoň autor to vymyslel tak, že tam byl nápis, co právě nás tam čeká místo toho neviditelného portálu. Za což má u mě jedno velký plus. Celkově byl level hodně dobře designovaný a gameplay byl taky hodně dobrý. A po designové stránce taky dobrý. Takže si myslím, že druhé místo je super. To si děláš pan Kubias se dočkal. První místo Precision od pana Kubiase. Moc krát ti gratuluji, Kubiasi, tak jsi se přece jenom dočkal. V tomto top 5 listu vítězíš. Tvůj level byl tady nejlepší design, super gameplay, nebyl tak rakovinotvorný, super. Moc jsem si ten level užil, díky moc, gratuluju a ještě jednou gratuluju. Tak jo, tedy toto je konec tohoto videa, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, dejte like, proč si klikněte na tlačítko odběr a já se na vás rád budu těšit do dalšího videa. Tak jo lidi, mějte se, užijte si a zase někdy příště. Čau čau!